Ahoj, zdraví vás Lenka Filipová. Chtěla bych vás pozvat na můj koncert, který se bude konat pod širým nebem na Mezinárodním hudebním festivalu v Českém Krumlově. Přijedu jak jinak se svými kytarami, ale také s báječnými hosty a s báječným smyčcovým tělesem Brno Strings. Zahrajeme vám spoustu známých písniček, také kytarovou klasiku a určitě nezapomeneme také na ukázky z posledního alba keltské muziky Oppidum. Koncert se bude konat 1. srpna v Českém Krumlově v nádherném prostředí pivovarské zahrady. Těšíme se na vás.